No tak Bertínku, tady máš blikátko. Berti, tady máš blikátko. Tak šup na blikátko. Podívej si, co tam to blikátko dělá. No. Bertínku. No koukni se na blikátko. No Bertínku, podívej, tady máš světýlko. Tak se snaž, no. Berti. No, Bertínku, tak co bude? Metej nějaký ty kozelce. No Bertičku, už se přibližuješ, no, už se přibližuješ. Bertiček už se přibližuje. No, ještě pár otoček a budeš přiblížený úplně, no, Bertinku. Blikátko. Bertínku, už jsi u blikátka. No. Problém prostě, abys vedneš na ten bobě, tak já zase tady musím... No, tak to musí to být na tom videu. Musí to být na tom videu. Nerozumím. Co? Že bys šel na záchod, bys bude nejlepší. No tak, Bertínku, už tam budeš.
Vítězili jsme, Bertínek zvítězil, dostal se k blikátku, hurá, po 4 minutách, 57 sekundách, Bertínek zvítězil a dostal se k blikátku, hurá, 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 konec vysílání.